Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady budeme sledovat scary videa, a tentokrát i s kamerou, na kterou na mě uvidíte. Takže já si to teď tu kameru dám nějak sem. Scary video. Si budu kousat prst, takže ty vole. Máme tu spousta videí. Hej, tak dáme si... Ne, Fetiho ne. To ne, to už není to. Dáme Fetiho, jo. Většinou on má dlouhý ty videa. No, tak co pustíme. Dáme Scary Fedit zdrhal. OK. Sluchátka si pustím. Max. Nějaká nabotaná bageta. Ty vole! Petpíky, vole! S maskou vypadá přifoukla kedlubra. U dalšího do prd. Jak se káme, ty vole. U dalšího fetidu. A víte, co se mi tak stalo, hoši? Teďka jsem se díval na komentu. A víte, co je problém? Já jsem schválně tohle tričko. Říkám, vemu černý, to jsem vole neměl. Natáčení. Jak sakra, to se koukám, nějak zasekám, kurva. No co, to je můj kanál. Jo, vůbec tohle top 15 videů z této, ne, to je nějaký vždycky to bude začně neměli volání já. Wow. Hele, vám to asi, pokud to tady půjde, tak vám to tak lidi. Už jsem něco našel a doufám, že se vám to bude líbit. Tak a jdeme na to, dáme top 5 další strašidelné věci natočené youtubery. Jdeme na to. Asi za všechny. Dneska pro vás mám další strašidelné věci natočené youtubery nebo streamery. A pokud u dnešního máme 2000 lajků, tak si pro nás připravím další díl. But yeah, that was a tragic story of bringing down of my. Já jako rád byl tím člověkem, když musel posrat. Už mi teď naskahuje si na té voze. Wow, oh shit. Realitu sníme vola. Vole, si má. Tak schovám. Kurva, nic ani ty. Dude, like, you just turned off and it went back on. Jo, kurva, litu, ty vole. Si děláš píčva. Vole, si děláš prdel. Konec, jako tohle vidět do ty vole. Teď to když tu vole, tam jako v tom streamu, vole, tam růzet, ty vole. No ty kurva, musel to teda. Jo, tohle je dobrý. Nebo, ne, není to dobrý, ale tohle je dobře natočen. Znamenalo, že ho prostě tam ten týpek a začne zdrhat. Zřejmě ho má v plánu okrást. Wait, he turned. Do I run? Jo, no to je jasný už.
A on se neuče. Fuck, man! You know me? Why did you do that? Come on, man. That was fucked up. No, because the cat made me scared, you know, it's me. No ty vole. Takovým lidem přeji, aby jim to usyklo hlavy. Jo, tak tohle video taky znám. No, jak to vypadá, o ničem neví, ty vole. No a asi tady nebudou komentáře, protože skurvený YouTube nakáže. Ty vole. Tím člověkem, ty vole. Jo, tohle jsem taky děl. Skupina lidí pronásleduje klaun. Nebo zachytila klauna. Ale já mám tady tu sídu vypnout. On je debil, on na něco. Fuck, bro. He's fucking coming, bro. Go! What the fuck? Guys, I don't wanna fucking do this. He's catching us. What the fuck, man? What the fuck did you bring me here? Fuck, shit, this shit happening to us. Jak jako máme ještě stromeček, nevím jak to máte vy. Ano, ještě máme. Můžete mi napsat komentář, jestli máte ještě stromeček. Ty vole, on po něm hodil vajco. Ty vole. Ty vole, mě na tom ale víc jako skeruje ta hudba, ty vole. Mě ty samotný neděsí, mě skeruje ta hudba. Než nějaký to samotný video. Let's just get into the cars. And go. What the fuck? Go! Fuck! Go, go, go! Oh, fuck! Go, go, go! Turn that fucking thing on! Fuck! Shit, you gotta fucking... Go, go! Go! Go, go, go! Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, fuck! Tak já vám lidi, že se vám video líbilo. A budu se těšit u dalšího videa zase příště. A zatím naschledanou. Možná to ještě nestop do